Revuje. Kde seš? Tamhle dole. Zase mi došly náboje, tyhle. To je dobrá zbraň, ale málo nábojů. Tady někde byl. Ušítal tam do zádu. Jo, je tam, vidíš, já jsem říkal, mrtvej. Ještě jeden. Zprava, jo, koukám. Ještě tam vzadu vlevo. Od středka, hledu. To je pravé, tady můžeme vlastně... Já jsem jinak čistý tady u mě. Probíhám k vám. Venku jich je tady na té straně, kluci. Je tady u mě. Kokot zasranej, je mrtvej. U mě další tady. A dole, od spodu.